Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu ze Scrap Mechanika. Ano, moje oblíbené série a vaší? Doufejme také. Každopádně, pokud jste neviděli předchozí díl, kde jsme s Marvexem, jakožto speciálním hostem, závodili ve vlastnoručně vyrobených vozítkách, tak určitě koukněte, stojí to za to a odkaz bude právě teďko tady nahoře na obrazovce. Každopádně jsem si zase pročítal vaše doporučení ohledně toho, co bych měl postavit, co bych mohl postavit a tak dále. No a dneska tu mám jednu takovou specialitu. Bylo tam zase spousta, ale velká spousta různých doporučení na to, co bychom si mohli zahrát a postavit. Každopádně já jsem si vybral jednu věc, která asi bude trošku obtížnější na postavení, ale pokusím se tomu dát co nejvíc a uvidíme, jak nám to půjde. Každopádně, halo, rád bych hýbal myškou, prosím. Halo, no tak. Ojojoj. Dobře, tak jo, založíme nový svět. Dobře, restart hry pomohl, takže se konečně nacházíme tady na tomto novém světě, na této ploše. No a já jsem vám vlastně ještě neřekl, co si dneska postavíme. A zase jsem vybíral z vašich komentářů a doporučení, takže děkuju všem z vás, kteří jste posílali nějaký návrh do komentářů zase. A zase budu rád za nějaký doporučení i u tohohle. Každopádně, věc, kterou jsem si vybral, tak je X-Wing. Což je stíhačka ze Star Wars. Pokud neznáte Star Wars, tak určitě asi budete čekat spíš na konec tohohle videa, abyste věděli, jak to vypadá. Pokud znáte Star Wars, tak určitě víte, jak X-Wing vypadá. Je to taková ta stíhačka těch rebelů. Takže děkuji vám hrozně moc za tenhle se nápad, ale je to takový komplexní, hodně komplexní. Nevím, jestli budu dneska úplně schopný postavit nějak vzhledově to, co by si tahle stíhačka zasloužila. A nevím, jestli to budu hlavně moc vyvážit jako technicky, protože samozřejmě ta stíhačka by měla taky lítat. Takže já se to pokusím nějak skloubit a to tak, aby se to vešlo do nějakého relativně normálně dlouhého videa. Takže uvidíme, jak to dneska půjde. Každopádně, no, bude to zajímavý. Tak, začneme s nějakým těžkým blokem, protože no, teoreticky ne, začneme nějakým středně těžkým blokem, protože já budu chtít, aby ta kabina vlastně byla těžší než ten předek, protože no tohle to nevypadá zase úplně tak mega špatně. Každopádně, já tady postupuji vyloženě po paměti, takže možná to dopadne velice špatně. Každopádně, já se tady pokusím udělat nějaký ten předek a ještě tady dejme tomu takto. To si myslím, že je hodně malá stíhačka, dobře, takže z toho budeme vycházet, tady dáme a já jsem říkal, že budu chtít, aby ten předek byl trošku lehčí než ten zadek. To bude hodně zajímavý. Každopádně. Teďko co uděláme? Teďko uděláme tady takhle dvojku. Tak. Teďko si vyloženě hraju jenom s tím vzhledem, takže doufám, že to nějak dopadne. A tohleto taky. Tohleto taky, tak. No, jsem zvědavý, jestli si vůbec pamatuju, jak X-Wing vypadá. Vím, že je to taková podlouhlá stíhačka a že má 4 křídla právě do tvaru X, který se dají zaklapovat, což je jedna z mechanik, se kterou si tady budu chtít dneska hodně hrát. Každopádně to bude docela zajímavý. A já to mám sudě. To asi není úplně moc dobrý. Tak jinak. Tak. Mám to vylepšený, spravil jsem to, teď už je to na lichý počet, tady víte, že máme 3 bloky širokou mezeru. Tak, ani nevím, proč vlastně stavím v tomhle modu. Tak, teďko budu chtít, aby jsem měl tady vepředu nějakou nožičku, na který to bude stát, protože jak jsem říkal, chci, aby ten předek byl lehčí, protože čouhá tak jako hodně dopředu. Takže, co by se tady na to dalo použít? A já si myslím, že mám ideálního kandidáta. Já budu totiž chtít použít nějaké odpružení, dejme tomu tohleto, a nějakou nohu. Tak, a to odpružení si postavíme někam třeba sem a tu nohu otočíme, ještě, no tak,
výborně. Čili tohle to bude naše přední noha. Tak. A další dvě nohy potom budou na křídlech, ale nebo respektive jsou na křídlech, pokud se nepletu v originále, ale možná by stálo za to tady přidat něco podobného. A když teda třeba sem a sem, tak a tak. Vypadá to relativně vtipně. Dobře, to by mohlo pro začátek stačit. Zkusíme. Dobře. Fajn. Prozatím dobrý. Tak, teďko tohle ještě zvedneme tady na zvedák a začneme se věnovat nějak tomu tomu celému. Ježišmarja, já se tam nedostanu. Tak, tomu celému buildu. Takže, já budu určitě chtít, aby tam byla nějaká sedačka. Dejme tomu. No, samozřejmě musíte použít tuhle, protože ta je 3 roky široká. Takže tak. A budu chtít, aby byla někde v těchhle z těch místech. Protože, no, za prvé je obráceně. A protože někde tady se nachází kokpit té lodi. A tady v téhle části jsou motory. Já to ještě šoupnu o jeden blok zpátky. Takhle by to mohlo být lepší. Ne. Takhle, tak. Dobře. Čili tady budeme mít tohleto. Teďka budu potřebovat nějaký... Dejme tomu tyhle ty bloky. Asi aby to nebylo úplně mega těžký, tak začnu teďko stavět z těchhle z těch dřevinných a potom je... Dejme tomu přebarvím. Takže... Takže dobře, to je tohleto. Teďko bych chtěl tady nějak udělat víko toho kokpitu, což znamená, že my budeme muset použít nějaký sklo. Tohleto se docela i nabízí, protože takhle nějak vypadalo to sklo i na tom originále. Já si myslím, že tady budu muset samozřejmě postavit nějakou podstavu pro to sklo a vůbec nevím, jak to sklo je velký. Takže. Ty bláho, no. Zaprvé je lichý, což je problém, to je velký problém, ale za druhý large, jasně, my máme ten malej, takže my chceme tenhle ten, ok, to je lepší, bohužel je zase lichý, já v téhle té hře nehorázně nenávidím to, že je všechno lichý, nebo ne, že to není lichý, že je to sudý, protože podívejte, co to potom udělá. Člověk se tady snaží stavět nějaký likej model, aby to vypadalo lépe a pak vám to takhle o jeden blok čouhá, protože nemáte menší sklo. Jak to vyřešíme? To mě teda popravdě nenapadá, tady možná budeme muset postavit si to sklo sami. Což by znamenalo ale udělat takto, tohleto. To je takový hodně průhledný sklo. OK. Dobře. Není to úplně přesně to, co bych si představoval, ale budiš. Zkusíme se s tím nějak poprat. Tak. Na druhé straně to, co jsem tam udělal, i když vůbec nevím, co to... co to bylo, tak... Takhle to tam bylo. Ono to není ani moc vidět. Takže takhle. Mělo by to být tak nějak podobně. A teďko bohužel ale ještě, aby jsme se do toho nějak dostali, tak si tady uděláme takhle díru na hlavu. Čili teďko, když tam nastavíme, tak... Jo, dobrý, tohle to by tak nějak... OK, mohlo být. A já tam samozřejmě nechám tyhle ty díry, aby jsme tam mohli nasedat a zase vylézt zpátky, ale mohl bych zakrýt alespoň tohleto. Čili tady bude jenom takovýhle okýnko. Tak a ještě jedna řada tady. No i tady takhle. Tak, to by šlo. Určitě bych rád udělal nějaký rámeček, ale když udělám tohleto, tak to nebude vypadat dobře a nějaký menší bloky tady bohužel určitě nebudou. Alespoň si to myslím. OK, tohle to by mohlo vypadat trošičku lépe. Naradil jsem nějaký bloky za dřevo. Nabarvil jsem ho a zkusem taky nabarvil na černo.
joj. Nevím, jestli přesto budeme moc úplně dobře vidět. Každopádně bude to aspoň vypadat dobře a já si myslím, že my vidět budeme. Tak. Teďko bychom ale potřebovali udělat nějaký základ pro ty křídla. Což znamená, že já tady udělám, dejme tomu tohleto, což bude vypadat jako zdi, ale nebojte se. Tam je velký motor a tak dále. Teďko to samý uděláme tady. Tak. Možná, že i tady. Tohle se potom samozřejmě přebarví, takže to bude snad fajn. A tady na tom by mohly být ty křídla. A teď je otázka. Udělat to, dejme tomu takhle. S tím, že tady dáme ložiska. A do toho zase další bloky. Netuším, jestli se budou dobře otáčet. Takže... kdybychom odebrali tyhle ty bloky, co jsou pod tím, aby se to mohlo otáčet trošku lépe. Teď bychom to mohli dát třeba něco takového, aby to vypadalo trošku lépe. Tak. Ještě nahoru. Ono už to již nejde. To je špatný, já tam budu muset nějak vyhopsat. Tak, je trošku problém s těma velkýma buildama, že tím je to větší, tím to jde trochu hůře. Tak, tohle to samý potom uděláme naproti, takže ding. Ne, ono je to až nahoru? Aha, dobře. A celý link. Tak, je to naproti, mělo by být. Dobře, takže tak. Já teďko postavím to jedno křídlo a to druhý teda postavím v offscreenu, samozřejmě. Teďko, na tomhle tom budou nějak ty motory, které jsou docela velký, takže já si myslím, že bych mohl tady zvolit nějaký z bloků, který tady jsou. Large tank, medium tank, jak je velký ten medium tank? OK, ale já budu chtít určitě, aby to bylo nějak spojený. Čili že já zkusím tohle to propojit takhle. Ne tak tlustý. A když teďko... když teďko udělám tohle sem, tak můžu na to dát takhle, teoreticky jo, pozor, to nevypadá úplně mega špatně, tak, a to samý já udělám tady na druhé straně, mohl bych to nějak propojit něčím, co vypadá relativně dobře, takže třeba tohleto. A třeba tady a ještě nahoře, tamhle. Tak to nevypadá úplně špatně, sice to tam jako trošku levituje, ale jako jo, myslím si, že je to docela v pohodě. Teďko je ale problém ten, že abych tohle všechno potřeboval o blok výš, teoreticky, protože já bych chtěl udělat to samé ještě tady. To znamená, že já bych to chtěl dát sem, tyhle ty tři bloky odstranit. Tak, bláho, doufám, že mi to nespadne. Tak, tohleto. A já doufám, že tohleto bude moc odpojit. OK, čili já to dám trošku výš. Tak. A... no, tohleto připojím, tohleto. No, teďko ale budu muset použít weld tool na nějakou menší práci, takže já když to vezmu sem a napojím to... Špatně, já to budu chtít napojit. Tož, sem. Na tohle. Aha, vida, funguje. Super. Akorát já tebe budu muset ještě udělat tohleto. Tak a ty dvě kolínka. Tak, výborně, tady vidíte ten welder v praxi, že se to hodí a že je to šikovná věcička. Tak, zase to dám trošku níž. Tak a napojíme to sem. Když už mám ten welder, tak to zkusíme i se svařit. Tak, tohle by se mělo chybat jako jeden kus. No a teďko by bylo úplně super mít nějaký duplikační nástroj. Teď se radši přesvědčím, že tady nic takového není. Protože kdybychom tohle chtěli zduplikovat, tak by stačilo jenom to zduplikovat.
To dává docela smysl, že ano. Tak, každopádně, musíme tady udělat to samý, což znamená dřevo, dřevíčko, místo nohy, tak. Tak, zase kolínka, jako od maminky, hej, Karina, tak. Jedno tady, druhý, už mrda. V této fázi je to trochu nepříjemné se tam dostat. Každopádně, hej. Ano, tak, trošku níž to nejde. Víš, to taky nejde, ježišmarja. OK, co kdybych to sundal z toho? OK, možná to půjde. Tak, výborně. O, možná nám to tam vrátilo. Super, tak jo, vrátíme to tady na ten zvedák. Tak, teďko dole dám to samý. Tak, tak, jak to tady máme? Tohleto. Tak, tohleto sem. A tady tři kousky a na to ty velký tanky, jasně, dobře, nebo ty medium tanky to byly podle mě. Tak, dobře, OK, to je pořád moc, málo. Tak, výborně, tohle to už vypadá docela nadějně, když to sundám z tohohle, tak se to lehce převrhne, každopádně to nevadí, to nevadí. Tak, vrátíme to sem, já tady udělám ještě dvakrát tohle na druhé straně a hned jsem tady zpátky. Tak, já si myslím, že docela dobrý, trošku jsem tam přehodil na obou stranách tyhle ty, tohleto, aby to bylo stejně, protože jsem to tam házel vyloženě náhodně. No a teďko budeme muset udělat jednu hodně, hodně, hodně důležitou věc, a to je přidat tam nějaké trysky, aby nám to vůbec lítalo. Takže, kde pak máme trysky? Tady jsou. Výborně, takže. Jak jsme na tom tady? Oh, krásně, krásně, vůbec nám to nejde na prostředek, ale já si myslím, že si tady pomůžu a že si tam dám takhle 4 na každou. Takže to bude mít alespoň větší výkon. A větší výkon víc lepší, já si myslím, takže, takže tak. Dobře. Už teďko to vypadá docela zajímavě. Jak to budeme regulovat náklon toho? No, zajímavá otázka. Odpověď na ní zatím nemám, takže to bude velice zajímavé. Každopádně, kam já můžu dát blok, aby jsme z toho nějak vyšli pro naše křídlo. Takže tak. Výborně. A tady to nemůžu připojit, protože tady se to otáčí. Dobře, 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 dobře. Takže já vyjdu z tohohle a teďko pojedu. Tak. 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 A teďko nevím. Aby ten sklon těch křídel byl nějak adekvátní, takže zkusíme 3 bloky, nebo 4 bloky. Dobře, 4 bloky, potom dáme 3 bloky a 2 bloky, tak pak dáme, to je 5, takže tady jich dáme 6, to znamená 3 a 3, tak a tady dáme 1, 2, 3, tak a to by mohlo prozatím stačit. Tohle to celé musíme udělat na každé straně, takže já se do toho zase vrhnu a hned jsem tady zpátky. Tak. Tak, vypadá to, že bychom mohli mít křídla hotová. Co mi na to zatím to vypadá jako nějaký X-Wing nebo ne? Napište mi do komentářů, co si o tom zatím myslíte. Samozřejmě tohle to ještě budu trošku přebarvovat. Každopádně, teďko tam musím udělat nějaký ty blástry. A ty bláho, to bude zajímavější, protože large pipe, jak velká je velká trubka? A hodně velká trubka. Dobře, to je trošku větší trubka, než potřebuju velkou trubku. Co třeba table support? No, to nebude moc velký. Co třeba tohleto? To je zase moc malý. Ale dobrý o tom vědět. Tohle se bude hodit určitě. Dobře, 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 musíme vycházet z toho, co máme, takže já zkusím large pipe, dobře, zkusíme tam dát tohleto, takže já si tady trošku pomůžu a dám si tady jeden blok, na který to potom takhle dám,
Wow, dobře. To nevypadá úplně špatně. Tak, otázka, jestli to vůbec poletí teda, popravdě, ale dobře, uvidíme. Tak, potom z tohohle bychom chtěli, jasně, potom bychom chtěli tyhle ty dlouhý. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. OK. A vzadu tam nic není. A tady je potom takovej disk, alespoň co si tak pamatuju. Možná by se tam hodilo tohleto, jak je to velký. OK, asi obráceně teda. Tak, a tak, no tohleto je docela ideální, jako. Wow, to se mi docela líbí, protože takhle nějak to vypadá, no, ne úplně takhle, ale jo, dobrý, takže já to tady zduplikuju a hned jsem tady zpátky. Tak, to by bylo tohleto. A teďko nějak bychom potřebovali udělat ten vnitřek, což vlastně bude celý to ovládání. A vlastně bychom potřebovali ještě udělat jednu věc. A tou věcí budou trysky, které budou vlastně zvedat celou tuhle věc. Protože jak je to teďko, tak bychom se vlastně pohnuli jenom kupředu. A já potřebuju, aby jsme měli trysky, které nás budou zvedat. Ideálně bych si představoval, že bychom měli trysku i tady, ale pochybuju, že bychom ji sem dostali. Jak... No... Tohle by bylo hodně zajímavé. Když to zvednu a zkusím tady... Ježišmarja, no, my to máme ale zase lichý. Jaj. Když já tady zkusím odoperovat pár kostiček. Tohle už, jo, to už je moc. Tak to tam vrátíme. Tak. A zkusíme tam tu trysku dát. Vypadá to hrozně, nebo to vypadá jakž takž OK? Dobře, já si myslím, že bychom možná mohli si tohle to dovolit. Tak, na zvedání toho předku. A... Teďko zkusíme ty další schovat tady dolů. S tím, že... Já bych to chtěla pod to, ale jak to mám udělat? A, počkat, ono se dá i skrčit, výborně. Tak, raz, dva. Budeme toho potřebovat trochu více, takže... takhle. Takhle. Tak. Zase další sem. Tady by mohly být čtyři. Otázka je teďko. Jestli tyhle si budou fungovat, když tady pod sebou mají bloky, protože v reálu by to fungovat nemělo samozřejmě, ale kdo ví. Jednoduše to můžeme otestovat, pokud, a teďko si začneme hrát tu elektronikou, pokud tady dáme, ne, čudlík ne, potřebuji za vypínač, tak se samozřejmě budeme chtít symetrický vzhled, takže já to dám takhle mezi to. Že tady na to je místo a tomu to nevadí. Takže využiju jenom jeden z toho, vezmu si tenhle tu svářečku. Tak. A napojíme tohleto na to a tohleto a tohleto na to. A tohleto napojíme na tamty dopředu. Tak, takže jedničkou se budou ovládat zadní trysky, dvojkou se potom budou ovládat přední trysky a tohle si to ještě musím napojit sem. Tak, výborně. Čili. takový první test. Když to sundáme z toho. OK. Jak jsou na tom naše nožky? Ale jo, drží. To je dobrý. Teďko bychom si potřebovali... Halo, senou dovnitř, tak, výborně, pozor. Tak, a teďko. Jedničkou se ovládají tyhle trysky, dvojkou se ovládají tyhle trysky. Otázka je, jestli čtyři trysky budou dost. OK, tak zpátky k plánovacímu prknu. Dobře, výborně, podařilo se mi tak nějak vybalancovat ty motory. Máme tam ještě vůli, můžeme je nastavit ještě víc, přidal jsem jich... Jo, přijel jsem jich docela dost. Každopádně, důležitý je poznatek ten, že fungují i přes to dno, takže to je super. Teďko ale budeme potřebovat jednu zásadní věc. A tou věcí bude... tou věcí bude nějak napojit ty křídla. Protože, tak jak to máme teďko, a já vám to klidně ukážu, tak ty křídla teďko jsou dost povislí.
což my ale nechceme. My chceme je moci ovládat. Což znamená, že my to dáme sem a zase použijeme náš oblíbený kontroler, který je tady, tenhle ten, a dáme ho sem. Tak, budeme potřebovat, no, já si myslím, že budeme potřebovat jenom jeden, tohle to můžu ještě zaplásnout, tak, a ten jeden umístíme třeba se. Tak, do tohohle z toho kontroleru teďko napojíme všechny tyhle ty ložiska. A myslím si, že... Jožišmarja. Vždycky bude stačit jedno z nich, ale já tam radši napojím obě, protože... Pro jistotu. Tak, a jak jsme na tom tady? Tak. Neříkejte mi, že tady nemám ložiska. Já tady nemám ložiska. No tak. Ajajajajaj. No dobře, tak ještě jednou. Tak, výborně. Co se ložisek týče, tak teď už bychom to měli mít hotový. A tamhle předpokládám ten kontroler. Takže 8 ložisek. Tak, teď budu chtít to nastavit tak, aby... Protože jsou některý takhle, ježišmarja, já se v tom nevyznám. Teďko budu chtít, aby teoreticky... Tohle to byla modrá. Tohle to byla modrá. Potřebuju vlastně všechny. Dobře, co kdybych odpojil každý druhý ložisko z tohohle systému. Tak. Pak budu mít jenom 4 ložiska na starosti a ty už relativně zvládnu. Tak, teď budu potřebovat, aby tohle to byla modrá. Tady obráceně modrá a tohle byla modrá sem, dejme tomu. Dobře, tak teď když to odpojím, tak by se to mělo držet na svém místě, krásná hra, paráda. Dobře, to je dobrá zpráva, ještě tohle si to trošku poupravím, protože bych chtěl, 10 by měla stačit, ta se nedrží tolik moc, tam mám nastavenou 20, protože jinak to bohužel nepůjde. Jak pak já se tam dostanu? Chlapci a děvčata. Tak, já si tady použiju výtah. Tak. No a teďko, tenhle ten kontroler. Jak to tady máme nastavený? Tady je 2, 1, 3, 4. Takže sudy budou dolů. Nebo teoreticky, já jsem si to právě teďko nastavil tak, aby to v počátku bylo na nule a po zmáčknutí se to zvětšilo na všech o 30. Tak. A když teďko vezmu další čumprdlik, tady, a napojím ho na tohleto, tak a tohleto připojím k tomu, tak teďko, teoreticky, já nevím, jestli to uvidíme, každopádně když ho zmáčknu, tak by se ty křídla měly, takhle krásně roztáhnout, a to je úplně přesně to, co jsem chtěl. Sice by se mi tam hodilo nějakých 25 stupňů, ale... Tohle to si myslím, že je úplně ideální. Ono to roztažení těch křídel nebylo v tom filmu takhle velký. Zkusíme to dát na těch 15. Uvidíme, jak to bude vypadat. Tak. Zpátky do sedla. Ne, špatný čudlik. Jo, 15. Dobře, tak jsem se mýlil. Tak 15 je úplně akorát. Tohle to přesně odpovídá filmu. Tak, akorát se nám tady brutálně změnilo těžiště. No, teoreticky asi ne, protože já se tady opírám o tohlesto. Dobře, když zapnu motor. OK. My lehce vzlétáme. Dobře. Super. A proč jsem tady nahoře o to? Dobře, jo, protože jo. Sklopený křídla, výborně, tak. Tohlesto už ale začíná vypadat lehce. Lehce, dobře. Tak jo. Tohle se mi líbí. Já se s tím pohraju teď trošku barevně a hned jsem tady zpátky. Tak a vážení přátelé, je to tady, pár světílek přidáno dozadu a jinak obarvená celá loď. Co si myslíte? Vypadá to jako X-Wing z filmu Star Wars? Já bych řekl, že jsem si dal docela dost záležet na tom, aby to tak vypadalo.
to, jak nahrávám dlouho, už tomu i napovídá. Každopádně, co to všechno umí? Já doufám, že je to funkční. Minimálně vzhledově by to tak alespoň vypadat mělo. Přeci jenom, když si stoupnu nebo sednu takhle do toho kokpitu, tak tady už sedíme docela pěkně. Máme za sebou Robutka. Čau, Robutku. Tak, jinak, kdybychom se někdy chtěli podívat ještě do motoru, tak na to máme tady takovýhle čudlítko, který nám otevře dveře do motoru, takže bychom se tam mohli dostat. To je jen tak pro údržbu. Pak tady máme tlačítko na rozevření našich křídel, což u X-Wingu je jedna z klíčových funkcí. Pak tady máme, a vzhledem k tomu, že nejsme připoutaní, tak to můžeme i vyzkoušet, trysky, které nás začnou zvedat. Joj, vypadá to, že jsme trošku těžší, než jsem původně zamýšlel, takže to tady můžeme klidně poštelovat, ale rovnoměrně, tak, a zpátky do kokpitu, zavřít, joj, to už je lehce moc, tak ještě jednou, tak otevřít, tak, tak a tak, dobře, zavřít zpátky a vyzkoušet, tak. Zvedáme se rovnoměrně, tady nám ty trysky s tím pomáhají a vzhledem k tomu, že právě končí dnešní epizoda, tak se zvedáme a odlétáme do nekonečna a ještě dál. Wee-ha! Roztáhnou křídla, vážení přátelé, a letíme vstříc novým dobrodružstvím. Stop. Lehce nám kolísa čumák, ale to nevadí, já si myslím, že jsme dosáhli toho, co jsme chtěli. Takže tak. Vypneme tady naše motory, trysky. A právě jsme se zasekli v naší kabině. Ježíš Maria. No dobře. Ne, tebe taky nechci, tebe chci. Tak. Dobře, já se z toho budu muset nějak dostat. Každopádně, já se s váma loučím, Robutek taky. Mějte se krásně a napište mi určitě, co bych měl postavit do příště. Takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího dílu. Tak čau.